Ty budeš muset přijít. Ne. Já tam akorát teda nevidím, krz vás. Franti. A ten opět? Jo. Františku, Františku, zajdi za tím. Jak je to kevlar? Tak to vůbec to nepovolím, to neumím. Oni musou mít zásobu takových šrátků. Takhle to koukám, že u Daniheru píchá Zbyněk. Opravdu. Hele, dokonce bych ti mohl tady... S Pindou, on to všechno tak stejný. Takhle s bočkem. Ne, ubi. A jo, tak... Jedno bočko bys se mnou použít? No ne, já to nebudu použít, já to tam... No, prosím tě. A je úplně... Máte puštěný benzín? Jste si to zastavili všechno? Všechny fajfky? Od vrtule! Tak možná uvidíme tatínka na posled našeho. Tak nám odletí do západního Německa. Pambiček opatruje našeho tatínka. Dobrý, tam. Dobrý, dobrý, dobrý. No, ne, dá se sílu, aby jel dopředu a parádě poukl dozadu. Měl jsi brzo málo plynu. Víš? Proto to oddaluje. Ano, mě má strach. Jo, na to čistání není žádná, ale... Jenom bude čistávat, že nic nejde stavkovat. Musím ztratit z větry, že jo? A dobrý, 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 jo! Bravo! Výborný. Mistře! Františku, to je na stavrnu! Ne, zima jak svině! Ne, zima jak